Ahoj kačeři, máme tady konec března 2021 a mezi tím, co se nám na Facebooku dohaduje několik kačerů, který jsou naštvaný z toho, že mají lockdown a že nikam nemůžou a chtěli by hrozně lovit FTF a dohadujou se o tom, jestli od geocachingu přejít na open caching, což je mimochodem relativně stará hra. Pro ty z vás, který to neví, není to žádná novinka, není to nějaký výmysl jako momentální. Dokonce mám pocit, že to snad funguje už asi nějakých 15 let, od roku mám pocit 2006, takže úplná novinka to není. Ale není to tak systémový jako geocaching, tak pár kačerů se nám teďko hádá, že by jako přešli na ten open caching a zakládali si ty cache, když ty naši český revinci jako říkají, že to nebudou pouštět v době lockdownu. Nebudu se pouštět do větších rozumů tady, co si o tom myslím. Myslím si, že se to prostě dá vydržet tu chvilku. Ale nicméně, zatímco se nám takhle pár kačerů hádá a dohaduje, tak přišly nějaký novinky na e-mail z Groundspeaku. Máme pár novinek, máme nový suvenýry, který nám přijdou od 12. dubna do 11. července, jmenuje se to, je to nazvané jako Challenge, The Science of Discovery. Už jsem o tom u nás na blogu ty základní údaje přeložil, takže kdo se budete chtít podívat, najdete to i na blogu www.zašipku.xyz. Najdete tu základní informace o tom, kdy to probíhá, od 12. dubna do 11. července 2021. Klasicky sbíráme body za cache. To, kolik bodů máte nazbíraných, najdete ve svém profilu v tabulce výsledků. Dřív to mám pocit, byla Liga přátel. Dneska se to přejmenovalo už, je to tam jako tabulka výsledků, do té tabulky se podíváte, uvidíte, kolik těch bodů máte sezbíráno. Můžete získat až 4 suvenýry, maximum je 300 bodů, na 50 bodech získáte jeden suvenýr, na 100 sezbíraných bodech další, pak na 200 a pak na 300 bodech ten poslední. Tady krásně vidíte, co to je. Má to být spojen prostě vědy a geocachingu, protože věda je s geocachingem spojená. Ukážeme si to i v té druhé půlce našeho videa, teda v půlce druhé části našeho videa, protože věda je prostě s geocachingem spojená a na začátku to tak prostě bylo a je to taky dneska. Takže tady víte, za co můžete dostat jakýkoliv, jaký počet bodů získáte za jaký cache, plus maximální počet bodů, který můžete získat za ulovenou cache 10. Nemůžete získat třeba 19, že byste ulovili Adventure Lab, která má, jo, to jsem asi říkal, že byste třeba ulovili Earth Cache za 8 bodů a ta by měla ještě třeba 20 FPček, takže byste za to získali 8 plus 9 bodů, jako nelze. Maximum je prostě 10. To je všechno. Takže můžete získat 4 suvenýry. Ještě tady samozřejmě potom dole odkaz na ten originál článek, ze kterého jsou ty informace čerpan. Takovou tu omáčku, která je na tom ofiku článku, jsem tam nepsal. Vy si to samozřejmě můžete rozkliknout a podívat se na ten Origo článek a rozpitovat si ho trošku blíž, pokud vládáte angličtinou, nebo si ho hodit do nějakého překladače. A my teďko přejdeme na to zajímavější pro mě teda, musím říct, a to byla druhá část informačního e-mailu, který přišel a ta je fakt zajímavá cache. A proč je pro mě tak zajímavá, to se dozvíte a proč já jsem z ní tak nadšenej, to se vlastně taky dozvíte. Takže nejenom, že se dozvíte něco o cache, ale dozvíte se ještě něco o mně, což je úplně ten největší bonus tohohle videa. Tak pojďme na to. A jsme u druhé části videa a jestli vám už přišel informační e-mail, nebo jste se koukali na blog, tak jste tam zaregistrovali tuhletu zajímavou fotku. A ta další část se bude týkat frajerů, který se jmenují Richard Garriott a Michael Dubno. Richard Garriott má přezdívku Lord British a Michael Dubno je označován jako Dubnium. A proč je to tak zajímavý? Protože Richard Garriott jako Lord British stojí například za tvorbou cache na Mezinárodní vesmírní stanici. Říkali jsme si o ní
v článcích a videu právě třeba o roveru Perseverance, takže máme tady takový zajímavý cache na vesmírní stanici, mezinárodní vesmírní stanici, máme tady trackovatelný rover Perseverance, který teda vytvořil někdo jiný, nestojí za ním Lord British, a teď Lord British vytvořil s Dubněm kešku, která naprosto směle se může řadit mezi ty v úzovkách extrémní keše, a to je, že umístili keš na dno Mariánského příkopu, téměř do 11 kilometrů. Tak to je naprostá pecka, a pojďme si říct nějaký detaily o týhletí keši. Tak já začnu trošku překladem z toho článku, který si můžete najít na oficiálním blogu geocachingu, geocaching.com, najedete na blog a můžete tam ten článek najít, nebo ho máte v těch informačních e-mailech, a začnu textem a budu citovat. Takže dne 1. a 3. března 2021 se Richard Garriott a Michael Dubno v rámci Caledon Ocean Challenger Deep Expedition 2021 potopili pod hladinu s ponorkou Limited Factor. Kromě toho, že umístili nejhlouběji ukrytou geocache na světě, provedli podrobné mapování, shromáždili biologické vzorky a celou expedici natočili na video. Jedním z cílů mise bylo pozorovat a dokumentovat dopad člověka na životní prostředí v těchto mořských hlubinách. O potápění se můžete dozvědět více v tomto videu. To video, jak celá ta mise probíhala, najdete dole na YouTube pod tímhletím videem. Když si dáte zobrazit více, najdete tam odkaz a na ten odkaz kliknete a přednese vám to přímo na tu expedici, takže vy si budete moct prohlídnout přímo to video z celý té jejich mise. A teď pojďme trošku na detaily celého tohohle toho projektu. Cache je umístěná v Mariánském příkopu, který má téměř 11 kilometrů, to znamená 10 000 asi 925 metrů. Groundspeak a zakladatel to konzultovali i s geologickou společností. Nakonec se rozhodli, že to tam nebudou umisťovat, jak se říká, jako napevno, ale dali to tam formou destičky, která má 6x6x1 palec a je to Earthcache. Takže není to nějaká tradička, kde byste se museli zalogovat, je to Earthcache, je to deska titanová, my se ještě podíváme potom na výrobu, a titanová deska, do které je vygravírovaný název a heslo, a název a heslo, tak, a dál si pojíme ty detaily trošku dál. Ta samotná deska má zaoblený hrany, je perfektně vyleštěná, aby nedocházelo k obrůstání nebo zanášení nějakýma mikroorganismy v té hloubce. A protože ji tam nedávali napevno, tak ještě má takový syntetický plovák, který ji tam pomáhá držet, a ty části jsou spolu spojeny kevlarovým lanem. Tu desku vyráběl, a to je to zajímavý, Johna Saunders, který má YouTubeový kanál o obrábění, mimochodem úžasný jakoby chlapík, já ho sleduju dlouhý roky, a to se dostáváme k tomu, proč mě tahle tak ještě tak strašně zajímá, protože já dělám programy pro obrábění, takže tohle to obrábění té titanové desky, která dneska leží na dně Mariánského příkopu a je označená jako Earthcache, mě extrémně zajímalo, proto jsem z toho tak nadšený. Takže to byly takový ty základní informace a půjdeme na ty další. Tak a vy, když jste si prohlídli ten blog, tak se můžete podívat přímo na tu cache, která je tady v tom článku uvedená jako odkaz. Můžete si to rozkliknout, pěkně se podívat na to, co ten listing obsahuje. Jsou tady všechny ty videa, ne, nejsou, pardon, tak to se omlouvám. Ty videa jsou na tom blogu.
Takže ještě zpátky. Můžete se podívat tady na výrobu té cache, můžete se tady podívat i přímo na tu misi, takže nemusíte chodit na YouTube, pokud si rozkliknete ten článek na Groundspeaku, na geocaching.com, na jejich blogu, tak se můžete přímo v tom článku podívat na ty videa. A my se teďko ještě podíváme přímo na ten listing té cache. Tak, ten je klasický, úplně jako jakýkoliv jiný. To, co vás tady praští okamžitě do oka, je, že cache je uzamčena. Ta cache je uzamčena z jednoho jediného důvodu, a to, kdyby nějaký chytrák jako náhodou uhodnul to heslo, který je na té cache na tom dně vygravírovaný v té titanové destičce, tak aby to nezalogoval, i když by tam nebyl. Takže ta cache je zamčená. Když byste náhodou měli ty finance a finanční prostředky a chuť si tu cache odlovit, tak samozřejmě můžete. A to heslo, který je na té destičce, byste potom poslali přímo na e-mail. Ten e-mail je číslo té cache @geocaching.com. Tam odešlete to heslo z té destičky a dostanete ještě nějaké otázky a v případě, že bude potvrzeno přímo z centrály Groundspeaku, že jste ji opravdu odlovili, že nešvindlujete, tak si ji budete moct zalogovat a budete první nálezce, protože zatím, když si jedete dolů, samozřejmě žádný nálezce tam v tuhle tu chvíli není, ta cache je pouze publikovaná 20.3.2021. Ještě se vrátím k tomu, co jsem říkal, že to má plovák a že jsou spojený kevlarovým lanem. Tahle ta destička, kterou tady vidíte, je umístěná někde na dně, mohla by být zanešená. Předpokládám, že tohle je směrovka, která je tím kevlarovým lanem spojená přímo tady přes ten otvor s tou keší, přímo s tou destičkou. A ta bude plavat někde nějaký určitý dílce nad tou keší a bude upozorňovat, že na konci toho lana je právě tahle deska, kde najdete to heslo, podle kterého potom pošlete ten e-mail a budete si ji moc zalogovat. Tak, to bychom asi měli, pro mě naprosto úžasná věc. Proč to pro mě je úžasný? Protože, jak už jsem říkal, jsem živým obráběním, pracuju už 15 let jako programátor, tímto zdravím Petra Loulu, který vím, že taky dělá stejnou práci. Ahoj Petře. A doufám, že ti to lítá s modelama. A přemýšlel jsem, jestli ještě se jako rozkliknou dál, jestli ukázat další videa. A říkal jsem si, jo, proč ne, tady z té cache. Tak se pojďme podívat na ty odkazy, které jsou v těch přímo na tom blogu a které ukazují na tu samotnou expedici. Takže přímo takhle můžeme vidět tu expedici, má to 15,5 minuty, je tady krásně vidět, jsou tam nějaký rozhovory, bohužel samozřejmě v angličtině. Můžete být znalý trošku v angličtině, nemusí vám třeba nic dát to mluvené slovo, nebo nestíháte to mluvené slovo, který je přímo v tom videu. Mám na to takový návod, který vůbec není špatný, tady jsou takhle ty tři tečky, je rozkliknete a kliknete na otevřít přepis. A tady se vám takhle pěkně rozklikne, co ty kluci v tom videu říkají, je to tam po minutách a dokonce, jo, tak, super, teď v tuhle tu chvíli už to skáče, už se to pěkně, když já tam nebudu šahat, tak uvidíte, že přesně to skáče po tom, co oni říkají, takže si to v určitý chvíli můžete zastavit a můžete si to přeložit nebo přečíst, kdybyste jim náhodou nerozuměli. Šikovná věc na YouTube, opravdu dobrá věc, která se hodí. Mimochodem, všechny ty odkazy potom budou pod těma videama, když dáte zobrazit více, budete si to moc rozkliknout, máte tam odkaz na všechno. Tak, to je na video z expedice a ještě se podíváme tady na to
obrábení, což mě srdce zaplesalo, že jo, jako strojeři, že tady vidím jako obrábení, konečně někdo s geocachingem spojil taky tu strojeřinu, to obrábení. Zase si můžete kliknout tady na otevřít přepis a podívat se na to, co on říká v tom videu. Kdyby náhodou tady byl nějaký strojař, tak samozřejmě, ať se na to směle podívá, je to fakt dobrý. Tady vidíme, jak mají zaoblený všechny ty rohy, že zaoblili právě kvůli tomu, aby se tam jakoby nechytali a neumisťovali žádný nečistoty a podobné věci. Osobně nevím, jaký až tohle to má vliv, ale asi to mají zmáknutý, takže asi to nějaký smysl má. Můžete se potom podívat na to, jakým způsobem se obrávilo. Mimochodem, titan, těžký materiál na obrábění, většinou se na ně specializují firmy, které mají přímo nářadí na obrábění titanu. Ne každý titan je samozřejmě, jak bych to řekl, tak jako máte různý druhy oceli, tak samozřejmě máte i různý druhy titanu, takže něco jde obrobit líp, něco hůř, nicméně patří to samozřejmě k materiálům, který nejsou úplně tak jednoduchý na obrobení. Tady se můžete rozvíjet detaily, dokonce tady můžete vidět březné podmínky, parametry, s jakýma obráběli, jak dělali ty písma. Neuvidíte tam samozřejmě ten kód, abyste si to mohli zalogovat. To teda fakt ne, no. To ne. Ale musím říct, mě zaujalo, že používá Fusion 360 Autodesku. Ještě nedávno byl pro domácí použití zdarma, mám takový pocit, teď už to neplatí. Mám pocit ale, že pro studenty je pořád zdarma ten tenkem, v kterým to dělali. Takže tady se můžete i podívat, jak obrábili tu titanovou desku, která leží na dně toho Mariánského příkopu, jak i obrábili tady vlastně ten ukazatel, který navádí přímo na tu Earthcache. Tak, to je z dnešního videa všechno. Já bych vás poprosil o jednu věc. Nehádejte se pro boha o tom, jestli budete přecházet z geocachingu na open caching. Snažte si užít hezký počasí. Konec března, máme Velikonoce, tak si je užijte, dejte si nádivku a třeba něco hezkého odlovte z keší. Já vám přeju šťastný odlov, Tomíček z blogu www.zašipkou.xyz a lovu zdar, mějte se hezky, ahoj.